z dalšího výkladu, milí vodnáři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Ty, co informace pro jednoho z vás, zpracovali jste nějakým způsobem svého otce. Super, proč ne? Nějakým způsobem, to je pro vás vodnáři nějakým způsobem klíčový v nějaké oblasti zpracovat i svého otce. Ale i v tomto týdnu, ty, co ho ještě nemají zpracovaný, takže se nemusíte bát, budete ho mít zpracovaný. Pocity nějakým způsobem, že jste opravdu padli na dno, že najednou jste neměli, neviděli jste kudy kam, nebo nějakým způsobem, jak se rozhodnout, kudy dál. Super, že tohle to už je taky za vámi, tyhle ty pocity. Protože jste měli takovou, měli jste pocit takovou strašně jakoby disharmonie ve svém životě. Opravdu ty energie a myšlenky zase s vámi hodně cloumaly. Ale vy už víte, co chcete v životě a co opravdu nechcete. Konečně vám v tomto týdnu jde pozitivní energie. Jde vám tam i energie, dobytí, baterek. Můžete si odpočinout, můžete si vydechnout, neměli byste se přepínat. Po fyzické stránce, ale ani po té psychické. Jde vám tam i harmonie do vašeho života. Konečně. Konečně se vám ten život zase dává jakoby dohromady. Ono je to taky tím, že procházíte určitou transformací. Oni ty transformace vodnáři nejsou úplně tak, jako člověk má pocit, že je úplně na milion kostek rozložený a zase jak skládačka, jako pucla. Vezmete krabice, kterou vysypete a pak každý ten dílek musíte dát dohromady. Když si nějakým takovýmhle způsobem se ji cítíte, já se nedivím. No ta transformace probíhá a ještě není ukončená, takže ty, co s tím mají takový ty výkyvy těch emocí a těchto těch stavů takovejhlech, tak budete ještě chvilku trpělivý od nás, že ono se to tam opravdu stálí a vyřeší se tím spoustu vašich jakoby nejasností. Máte tady opravdu máte tady karty probuzení, máte tady karty uzavřený minulosti. Všeho ti živýho. Pro někoho to může být pojící až jakoby očistou. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.